Jak dokázalo Německo pomocí Blitzkriegu porazit státy za pár dnů? Blitzkrieg v překladu znamená blesková válka. Doslova to tak je. Vysvětlíme si proč. Místo toho, aby Němci útočili pomalu, tak jak to bylo zvykem, zaútočili rychle. Obkroužili nepřítele, letadla zničili obranu a tanky rychle prorazily frontu. No a proč to vlastně tak efektivně fungovalo? Třeba Francie padla za pouhých 6 týdnů v druhé světové válce. V první světové válce nepadla vůbec. Za 4 roky brutální invaze od Němců. Funguje to proto, že krátce po první světové nikdo nečekal, že Německo tak rychle zaútočí. Nikdo nečekal, že budou tak připraveni a rozhodně nikdo nečekal, že budou útočit tak rychle. Aby ale Blitzkrieg fungoval, nepřítel to nesmí čekat. A po 4 letech války už to všichni čekali. Takže když v roce 1941 Němci zaútočili na Sovětský svaz, samozřejmě to nečekali, dostali se daleko, ale později už jejich strategie přestala fungovat.